Tady čau lidi, já jsem Jimil zpátky na kanále. Dneska dáma pana tady máme opět nový video a dneska tady máme opět nový video ze hry Fortnite. Aby se teda byl dáma pana přesnější, tak v dnešním videu se podíváme na nějaký generátory V-Bucksu a jak můžete zadarmo dostat V-Bucksy, protože je to hodně zajímavý téma. Jsem si jistý, že spousta mladších hráčů na svém generátoru na V-Bucksy opravdu věří. V dnešním videu vám chci ukázat, že většina těch, nebo spíš 100% všech těch generátorů na V-Bucksy jsou naprostý fake a žádný V-Bucksy vám nepřidají. Každopádně nám pane, určitě pokud tohle video bude líbit, nezapomeňte dát like na tohle video, přihlásit se k odběru mého kanálu, nebo tohle video nezapomeňte posamit své kamarády. Jdeme na to! Ok, dáma pane, jak už tady můžete vidět, už jsme teda na Google, napsal jsem teda V-Bucksy, nebo spíš generátory na V-Bucksy. Je těch odkazů tady opravdu hodně a jsem zvědavý, jestli nějaký bude fungovat, ale myslím si, že ne. Jdeme hnedka první vyzkoušet. Tak jo, hnedka se klikneme tady na ten první, absolutně nevím, co to je jakoby za Jo, ok, tak hnedka první generátor nefunguje. Paráda. Wow, ale jak překvapuju, že ten generátor nefunguje. Paráda, pokračujeme dál. Ok, máme tady další generátor, ten je už z roku 2018. A cože? Wow. Ok, ok. Vypadá to hodně dobře. Cože? 99999 V-Bucksů, děláte si srandu. Ok, tohle to vypadá docela jako profi stránka, nechci vám nic říkat, ale tohle vypadá hodně profi. Ok, tady teda máme online hack, tak na to klikneme. Já jsem zvědavý teda, kam nás to přesměruje. Ty vogo. Oh. Teďka se bude muset napsat jméno a na nějaký platformě hrajeme? Ok, dáme teda PC a hezky se napíšeme Petr. Tečka. Ok, dám pra, a teďka se děje vůle boží, teďka uvidíme, jestli to bude opravdu fungovat a... Halo? Funguje to? Proč to nejde, sakra, tato stránka vypadala opravdu, ale opravdu jakože legit stránka. No nic, dáme pra, takže na moje jméno to nefunguje, na moje jméno to prostě očividně nefunguje, takže si zkusíme si dát online hack znova a dáme si třeba teďka, dáme si platformu PlayStation a napíšeme tam úplně nějaký random jméno. Ahoj, tady Petr, pak, paráda, šup, klikneme a... O, cože? Na tohle to funguje, na tohle to funguje. Tak dáme 1000 V-Bucksů, dáme continue. O, můj ty bože. Ahoj, tady Petr jméno, nechápu teda, proč mi to nešlo na moje jméno, když tohle to je úplně vymyšlený, ale možná tak se někdo může jmenovat. PlayStation 1000 V-Bucksů. Jo, docela jsem se jako držel, zkrátka. Standard Fortnite upgrade. Hustý. Proč dává pana mi teďka vypad internet, když ho mám normálně za play? A proč teďka skáču s tím dinosaurem? To ti jako normálně potom automaticky odpojí, když si chceš dát ty V-Bucksy. Super, dali jsme rekord, to paráda. Ne, nechci tohle z toho hrát. No nic, máme teda tady další generátor, jsem zvědavý. To je ten samej? Počkej, cože? To je ten... Oh, ne, to je jiný. Ale vypadá hodně... Jo, tady akorát změnil ten obrázek. Koukej, tam online hack a bude to určitě to samý. Vsadím se, bo co chci... Tak nebude, cože to si děláš, srandu, no výborně, jdem si nahackovat gemy hnedka. Tak, samozřejmě Windows, Petr, to je velkým, samozřejmě Petr tečka, šup, dáme connect a... Oh, connecting to Petr using Windows Simulator, cože to si děláte, srandu. Teď se ke mně připojuje NASA zřejmě. OK, už mě za chvilku nahackujou, tak... Nice, výborně, OK. 100 000, cože, 2 900 000... Výborně, dáme si generate. A už to generuje, koukej, už to generuje, už to jede, jak se to říká, hele, tak cože, takový cheaty, to si děláš srandu, tak tomu nemůžu uvěřit, ale to možná fakt reálně bude fungovat, ok, výborně. Všechny tyhle generátory potřebují nějaký potvrzení, já jsem vám to teda už říkal, oni většinou tam dáte tohle to potvrzení, tím takhle vlastně potvrdíte nějakou úplnou blbost, potom vám tam dají, abyste si něco stáhli a oni za tu hru vlastně vydělají peníze a tam vám potom třeba napíšou, že když si tu hru stáhnete, tak vy dostanete ty free V-Bucksy, ale nedostanete, ještě si můžete do mobilu nebo do vašeho počítače stáhnout nějaký věr, takže... Hoši, tohle bych moc jako radši neskoušel. No nic, ale každopádně máme tady ještě opravdu práce hodně, máme tady ještě opravdu hodně těch generátorů. No nic, klikneme hnedka tady na ten Jak tu jim zase nejde internet? V-Bucks generate a jsme tam, dáma pane, výborně a... Co to jako je? Tak, ukáž, skopírujeme to, vložíme to takhle sem zvědavý, co to bude za stránku, šup. A ukáž se, kámo, ukáž se, V-Bucks. To je zase toto si děláte srandu ze mě. No nic, takže samozřejmě další generátor nefunguje, takže paráda, můžeme teda z toho vyjet a potom se naschál se ještě v dnešním videu, podíváme na nějaký video, kde týpek zkouší tyhle generátory a očividně mu to funguje, ale teď jdeme ještě vyzkoušet my vlastní generátor. Jo a tady dokonce i video, cože? Tak dáma pane, je to jasný, jdeme se podívat na tohle video. Ok bráško, tak mi ukaž mi, jak si můžu nahackovat ten svůj účet ve Fortniteu.
Písnička samozřejmě doufám, že není copyrightovaná, protože to by nebylo dobrý. O, OK, můžeme teda vidět, že týpek má 0 V-Bucksu, přesně tak, má 0 přátel online, takže parádička. A teďka nám očividně asi nejspíš tenhle ten týpek ukáže vlastně, jak si to nahackovat. Tak pojď, hele, už tam píše, on tam určitě napíše tu adresu, kde jsme byli i my, že jo. Tak šup, cože tady vidíte lidi, kolik z toho tam i nagenerovali hustý, už se mu to připojuje jako mě, takže uvidíme, jestli to fakt půjde. Vidíte, jako bych to neříkal, download, musíte si stáhnout nějakou aplikaci, jako by jsem vám to dáma pane neříkal, no jasně, stáhni si, ježišmar, ty jsi chytrý kluk. War Robots, ty vogo, tak po tyhle z té hře toužím nejvíc na světě, tohle z toho hru si chci stáhnout od začátku svého života. My chceme vidět ty V-Bucksy, už nám ukaž ty V-Bucksy, my nechceme vidět žádný War Robot, ukaž nám sakra ty V-Bucksy. Tak, hele, teď je ten okamžik, dáma panové. Cože? Děláš si srandu? Wow. Ne. Cože? Kolik má těch V-Bucksů ten týpek? 7000 V-Bucksů. Skončí na 20, ne? Nebo na 10? Na 10 tisíc. Můj ty bože, tak teďka mě bolí u srdce normálně. Dáma pane, podívejme se na to z trochu z jiného hlediska. Kdyby tohle opravdu fungovalo, tak Fortnite už by zkrachoval, OK? Tak by si každý mohl ty V-Bucksy nahackovat, ale koukej, prostě on týpek si prostě tam vzal robota, hrál chvilku hru. A jak mu to jede, koukej na to, 8 tisíc, ty bogo, za chvilku tam bude 9 tisíc, ty bogo, a skončí na 10 tisících během 5 minut si týpek nahackoval 10 000 V-Bucksů. Wow, paráda, super. To vážně teďka je na Steamu Battle V-Bucks Hill, jo. Super. Podíváme se na... Ty vogo, V-Bucks glitch, V-Bucks Fortnite, srdíčka, ty vogo. Hustý, tohle je asi jako... Profík v tomhle s tom hackování. OK, jsme teda na další stránce, kde máme zase 750 tisíc V-Bucksů, což je go here, no, tak to sem i hned jdeme, protože jsem se 50... Go here. Tak, co tady bude? Welcome to Fortnite V-Bucks Generate. OK, ty fogo, 22 800 visit V-Bucks Generate. Cože, tady týpek si vydělal 12 000 V-Bucksů za 10 minut. Hustý. Jo, jasně, dáme se takhle. Petr, ne, dáme se zase úplně nějaký random jméno, hoši. No nic, dáme se teda connect, připojíme se k našemu účtu. Tohle ten účet samozřejmě určitě funguje, jako to je samozřejmě zaručený. Tak, už se tam teda připojujeme. Using Android Simulator. Co? Já jsem nechtěl to na Android. Fortnite tady není na Android. Super, jsme potvrzení, takže 5000 V-Bucksů, já zůstanu na těch 5000 V-Bucksech. OK, já zase ten Fortnite nechci tolik okrádat, tak šup, dáme si generate a zase tady nám hackujou můj účet, neexistující účet. Ty fugo, information. Všechno o mě teďka zjišťují, no já teďka zjišťují i kde bydlím, zjistí můj přihlašovací video od YouTube a smažou mi celý YouTube kanál a říkal. Ach jo, dámo pane, ach jo, v žádném případě, bráško, mě nenachytáš, já ti říkám, že mě sakra nenachytáš, já se nic nebudu stohovat. Žádný takový. No nic, každopádně, ale všechny, jak můžete vidět, jak všechny tyhle vlastně generátory, oni chtějí, abyste si to potvrdili a oni takhle vydělávají peníze. Vy žádný V-Bucks si nedostanete, OK, hoši, vy prostě žádný V-Bucks si nedostanete, oni takhle vydělávají vlastně peníze na tom, že vy si tu hru stáhnete. No nic, pokračujeme na druhou stránku, Google jsem našel už hodně dlouho. Ježišmarja, na jakou stránku jsem to, pane bože, zajel, jasně, tady... Tady máte spousty generátorů. Generátory na V-Bucks, tak šup, tak se pojďme CTRL-C. Tady dokonce vidíte i živě, kolik lidí se teďka nahackovalo V-Bucksy. 5000 V-Bucksů, 4000 V-Bucksů. Hoši, já už normálně nemám sílu na tohle. Já už prostě na tohle nemám sílu. Co to je, pane bože, za jméno? To jsou vymyšlení jména. 1000 V-Bucksů, no, zase nebudeme tak troška, že dáme si... Tak, 3916 V-Bucksů, napíšeme tam, tak, výborně, dáme si Ameriku, protože my jsme určitě z Ameriky, tak a dáme Generate V-Bucks, tak. Jsem na to zvědavej, wow, ok, už se tam to teda, first time ever max, jasně, file connect, jak to, hoši, jak to, a najednou se nám to potvrdilo. Výborně, hele, už se nám to připojuje, tak, super. Takových potvrzení, tohle to bude asi hodně legit stránka, si myslím, please complete your... Jo. Halo? Zase jsem si vypnul a zapnul internet a už jsme teda v pohodě se zpátky a tady týpkuji to chudákovi neprošlo a ach jo, koukej na to, tady tomu týpkuji to prošlo, tomu to taky to prošlo, tomu to bohužel neprošlo. No jo, hoši. Prostě, tak to je tohle je prostě tvrdý život Fortniteu. Hlavní message tohle z toho videa má být taková. Neměl jsem vám tady ukázat,
dáma pane, ne, já už prostě na to nemám. Hlavní message tohle z toho videa je taková, že nevěřte těmhle svým pofiderním generátorem na V-Bucksy, na... To je prostě úplná blbost. Polovina aspoň z těch mladších diváků věří na ty generátory V-Bucksu, jestli tam můžete nahackovat, kolik V-Bucksu chcete. Ne, bohužel takhle to děti fakt nefunguje. Není znám pana Starporu, ještě to sama loučím, my se uvidíme do dalšího videa, já se vám loučím a já se jdu nahackovat pár V-Bucksu. Jo, mějte se, čau!